Díky by si dala taky, vej, Dixinka? Dixinka je umyje, máma bude mít co mejt taky. Co ty? Šáknáč. Hele, hele. Hele. Jo. Trošku se. Dareček ještě to zkusí. Darečku. Už se neutopila v tom. No to je dobrota. Šupinky. No to je dobrota. Hezký jazyčkem. To mi narvala do toho, do záběru. Megík ještě. Ty se hodláš nechat natáčet, jak pěkně ťapkáš, co? Megík na to tebe. Megík si to dala vleže. To ty můj pískloune. Jo. Hele. Teď do toho dupne určitě. Už to vidím. Hele, už taky začíná trošku jíst. Kazitka to taky papá. Emíku. Moc spinovej tumátek. A kozíček spinovej. Jo, to na to. Pusinka. Míčko. Egínka ještě. Kamínky. A Dareček. To je láska. Láska k žrádlu, vidí Dixinka. Tak běž hop. Ne, to nechodí. To Tak ne, tak to máš zakázán, tak nechoď. Ne, Dixi. Prej ne, Dixi. Šupinky. Trošku si ještě dáme. Ještě Darečka. Na Darečka nedošáhnu. Dareček je daleko. Dareček spí už. Dareček vítá. Anuška ta už to zaspala. Anuška popala. Anuška popala nejvíc. Anuška popala nejvíc. Hele. Jak si strkáš mi ocásek do toho. Do záběru. No vy vypadáte. Tak, tady vás máma volíže. Převlečeme vám podložku. Takhle ty spinka. Tak, 6 ohněm jste prodělali. První papání.